Dobrý den přátelé, vítám vás u prvního videa předmaturitní série roku 2019 a budeme se spolu připravovat na maturitu, budeme počítat příkladky, tak jako to děláme každý rok a tentokrát to bude akorát malinko jinak v tom, že my nebudeme vypouštět video každý den, ale budu vám to tam prostě sypat po nějakých balíčcích, ať nemusíte čekat tak dlouho, jo, ať se vás na to více jako může podívat více včas. Dobrá. A... A ještě letošek má jednu, jednu jako zvláštnost a to je to, že nebudeme spolu řešit loňskou maturitu, protože loňskou maturitu už jsem vyřešil e, hnedka po těch maturitách, můžete se na ní podívat, e, dám vám odkaz pod video. A takže vlastně jako bych dělal dvakrát to samý, to si nemyslím, že by vám dalo nějakou hodnotu. Takže letos si spolu projdeme test z roku 2016 z podzimu. Jo? Budeme řešit 2016, podzim 2017, myslím, že jsem taky jako řešil maturitu, jo? takže taky, jak je k dohledání, takže aby to pro vás byly nějaké jako nové věci. Dobře. Máme hnedka první příklad. Na procenta. Jo? Počáteční cena akcie nejprve klesla o 20% a pak tato nová cena vzrostla o 20%. Výsledná cena akcie je 12,96. Vypočtěte počáteční sumu. Jo? Tak. Tohle se dá řešit buď to strašně jednoduše, anebo strašně složitě. A hrozně moc záleží na tom, jak to umíte s procentama. Jo? Pokud byste zjistili, že potřebujete s procentama píchnout, tak uh, už asi víte, že jsem natočil uh, maturitní kurzy. Pokud to nevíte, natočil jsem 8 maturitních kurzů. Můžete si je prostě zakoupit, buď to uh, jednotlivě, po těch jednotlivých tématech máte odkaz pod videem, a jako výhodný balíček, všechno najednou. Jo? Akorát to teda nepodceňte, protože, protože je to docela dost videí. <laughs> tak začněte včas. A Mimo jiné, tam mám v jednom tom kurzu, myslím, že hnedka v tom prvním kurzu, je jako asi 10 videí o procentech. Jo? celá kapitola se věnuje procentům a ukazuju tam všechno, co se dá s procentama dělat a hlavně, jak s procentama pracovat efektivně. Jo, a to pomocí násobení nějakým koeficientem. A přesně takhle si vyřešíme tenhle ten příkládek. Jo. Hele, tak měl jsem nějakou počáteční cenu, tak já ji označím C. Jo. A tahle ta počáteční cena nejprve klesla o 20%. Jo? A když to jako Víte, jak na to, tak pokles o 20% znamená, že tu cenu musím vynásobit krát 0,8. A pak to vzrostlo o 20%, takže to vynásobím krát 1,2. Přes pokud byste jako měli pocit, že když to vzkleslo o 20% a pak vzrostlo o 20%, tak vlastně ta původní cena byla stejná jako ta konečná, jo? tak to není pravda. Proč? No, protože ten pokles se počítá z té původní ceny, která je nějaká vyšší, že jo, a to ten vzrůst se potom počítá z té už pokleslé ceny, čili z nějaké jiné částky. Jo? Takže, ten, takže ta původní cena jako není 12,96, což hnedka jako zjistíme. No. Takže když já mám nějakou původní cenu, nejdřív jsem s ní klesnul, pak jsem s ní stoupnul, výsledek je 12,96, ne? a teď to akorát jako vypočítám c, to znamená to c, bude co? 1296 děleno 0,8 krát 1,2. A teďko, protože u té maturity můžete používat kalkulačku a zrovna práce s procentama, já třeba, víte, víte to, že já nemám moc rád kalkulačky a tak, ale zrovna jako procenta se v tímhle tím způsobem s tou kalkulačkou jako počítají velmi hezky, no tak prostě udělám 1296 děleno 0,8 děleno 1,2 Nazdar, 1350 korun, jo, 1350 a jsem hotovej a trvalo mi to jako 15 vteřin, ne, zhruba 20 vteřin a máte, máte nějaký body, jo. Dobrá, přátelé, a děkuju, mějte se krásně, hrozně důležitý, jako procenta a, se vám budou hodit v životě, naučte se s procentama počítat, Tímto způsobem, jo, ať si ne, a nechoďte přes 1%. Je to zvlášť, když můžete používat kalkulačku, tak chodit přes 1% je prostě zbytečně zdlouhavý, složitý, zamotáte se, jo? Tak jo. Uvidíme se v dalším videu. Čau!